Nevím, co to je. Je jich tady cosi málo, jich bývá 8-9. Všichni takto málo, já ne... Byli tu? No byli to, já jsem se lesí, jsem se neodstil v nějakém druhém poradu. A zpívali? Zpívali. Bylo 6, zpíval. Tak málo? Málo. No to byl zboreček. My dneska je slavíme, my zboreček, dneska je slavíme 20 roků. Můžu říkat nejstarší tam. A ty chlapi co? Chlapu také musím, ano. To jsou naši krásní muzikanti. To je naša horňácká cimbalová muzika, Petra Galeští, která oni si trošku někdy z nás dělají stranu, že jsme takový manželkovsko-galankovský zboreček. Galanky už tam nejsou snad žádné, ale tak z galanek se staly manželky, tak jsme rádi, že s náma furt chlapi spolupracují. Ale kromě této muziky ještě bude aj cimbálová muzika Jošky Staši. Tam by si trošku našich chlapi matadore trošičku vydechli, tak jich vystřídají potom. A budete jenom zpívat? Počkej, nezapomeň reči. Jeden z tříc říkali, že nemusí se furt zpívat. A oni, jak jsou starší ty lidé, tak oni už ani nemají to tak rádi, alebo aj muziku k tomu. Oni jim udělají oslavu, mají 50 roků zlatou svatbu, muziku a všechno duní a zpívají. Oni to, oni tam říkají, mamo, uděláme to jináč, nebude se zpívat ani hrát, uděláme si oběd, všechno korátku. A teďka říkali, já to jsou, jak to bylo před 50 rokama. Tak stříc, nic, koupili puget a šli čekat za dědinu pod lipu, tému kríži a čekali tam hodinu. Teďka furt nešli, sakra, co za jede, tam došlo podaj souseda plkoňa. Nasraný šli dom humnama, fúkli tu kytku kozy do hrantu a došli dom a tetka rozkrýlená seděli za stovem a povídají, a tož co, jak jsme se domluvili, jak to bylo před tím 50 rokem a tetka říkají, a tož naši dňa nesceli pustí. Takže zpívat se jenom chud nebude. Má zboriček byla když 20 roků, tak děvčice ve 20 rokách, krásná, mladá, štíhlá, inteligentní. Takže zboriček také je takový, 20letý. Takže bude zpívat, bude tancovat, aby to všechno nebylo pro vás třeba takové potom dlouhé. Tak jsme si přizvali aj Lipovánek, Lipovian, a budou tady aj naši solisté, hosté, kterých jsme si přizvali, s kterými velice úzko spolupracujeme a který jsme tady chceli vám představit. Takže vítajte a držte nám palce, prý jsem co si žene, tak si to musíme honem užít, než to začne. Z rána rozeká studená, z rána rozeká studená, už mě milí, yeah.